Kam jedem? Jedeme do Olomouce, kde dneska česká fotbalová reprezentace bude hrát klíčový zápas s Moldávskem. My tam samozřejmě nesmíme chybět, budeme chytat atmosféru, budeme prostě dělat rozhovory s fanouškama. Buďte, ty vole, Řekni divákům, co se dneska stalo. Co se dneska stalo, co myslíš? Smutnou zprávu řekni. Akorát jsme na cestě do Olomouce a zjistili jsme strašnou věc, že nám TikTok asi za 5 dní vymaže náš účet. 25. by náš účet za golem měl zmizet z TikToku, protože jsem dement a zadal jsem tam špatný datum narození a oni jsou v tomhle hrozně striktní. Takže, až se tak stane, nebojte, my založíme pravděpodobně nový účet, budeme hrozně rádi, když ho budete zase sdílet, zase lajkovat, zase sledovat, prostě shit happens, ale nás to nezastaví. Jsme akorát 130 km od Olomouce, kde dneska na Andrově stadionu hrajeme s Moldavskem. Klíčový zápas celý kvalifikace, stačí nám jenom remíza v uvozovkách, ale samozřejmě bylo by jezdčí, kdyby jsme vyhráli. Mimochodem naposledy, když jsme hráli s Moldavskem právě tady doma na Andrově stadionu, tak jsme vyhráli 5-0, to bylo v roce 2004, nebo respektive v kvalifikaci na Euro 2004. Já myslím, že tenhle výsledek by bylo fajn si docela zopakovat. Pravda. Jinak sedíme na tribuně Sever, což je mimochodem legendární tribuna, aspoň pro mě. Andrew Stadion je specifický právě touhle jakože kulatou severní tribunou. My tam budeme. Jseš plný nadějí? Jste plný nadějí teďka? Kámo, 100% vím, že vyhrajem prostě. A jako nejenom, že vyhrajem, jako věřím jako v debakl, ty vole, že prostě 3 góly minimálně musíme dát. Ale oni, když vyhrajou, tak postupujou. Oni, když vyhrajou, ty vole, tak my máme z Ostudy kabát a oni mají, ty vole, příběh, na který tam budou vzpomínat ještě další generace. Já jsem zvědavý, jako, co nám tam budou lidi říkat v anketách. Jako, budeme se ptát na výsledek, tak schválně, jako, jak budou ty poslední. Ale věřím, že fakt jako, tohle zápas, který musí skončit 3-0. I když nám stačí plichtak, tak to vůbec jako, není důležitý. Musíme na ně vlítnout a vyhrát. Jsou to Moldavci. To bys měl být v kabině, ty vole. Typuju výhru 2-1 pro Česko. Já typuju 2-0 pro Česko. Tak 100% 2-1 pro Česko, 100% Češi vyhrajou. 3-0. 2-0 vyhrám. Já myslím, že naši vyhrajou, ale bude to tak tak. A přesný výsledek si troufneš? 2-0, tak tak. Jak to vidíte dneska? Věřím, že uděláme všechno pro to, abychom postoupili. A nějaký přesný výsledek si troufnete? Ne, neboju. We should win. At least 3-0. Okay. It will be nice. But de facto, I think it will be like 1-2 or 2-1. Okay. It will be not goal. Máte tip na výsledek? 1-0. 3-0 by bylo nejlepší, ale uvidíme. Já jsem optimistický, bude to 5-0. Okay, sedím. Ne, tak bude to... Měli bychom vyhrát teda, ale tím, že to je vlastně na psychu těžký zápas, tak to bude pro mě remíza 1-1. Ale doufám, že to bude třeba 3-0, aby to bylo hezký teda takhle. Otázka, na kterou úplně nevím, jestli mi odpovíte, ale i když postoupíme, tak troufnete se odhadnout budoucnost trenéra Šilhavého? Předčasná otázka, asi na místě, ale předčasná. Okay. Když by to dopadlo tak, že by Jaroslav Šilhavý už trenér nebyl, tak koho bys tam poslal? Zásadní otázka český fotbalový reprezentace. Tak Trpišák je bez šance, tak z toho Slovácka, tyjo, jak se Svědík, jo, tak Svědík asi tak jako jedině, jako jiná volba asi není, no. Asi Jindru Trpišovský, jo. Jasně. Já se taky myslím, Slávista. Petr Strnad. Jasně. Tak kdo myslíš, že by měl přijít k reprezentaci jako nový trenér? No tak 100% Šmicr. Jasně. Vláďa Šmicr, to okay. Je ikona Liverpoolu a hodně ho cením, je to hodně velký borec. Okay. Kámo, dostali jsme se na stadion, jsme tady, Andrew v stadion, čeká nás zápas s Moldavskem.
Když jsme se tady ptali fanoušků, jak to dopadne, tak nikdo nepochyboval o tom, že tenhle zápas zvládneme. Vychytali jsme tady i moldavský fanoušky, samozřejmě ani oni nepochybovali o tom, že tenhle zápas zvládnou. Je to tady to. Nejdůležitější zápas v roce. Česká fotbalová reprezentace splnila povinnost. Postoupili jsme na Euro 2024. Dneska to tady bylo skvělý. Já myslím, že jsme všichni věřili, že postoupíme, ale bejt tady na Andrově stadionu a zažít ten výsledek bylo neuvěřitelný. Choďte na fotbal, choďte za českou fotbalovou reprezentací. Jeďte do Německa na Euro 2024. Kámo, jak jsi slušil tenhle zápas? Hej, jako výborný, akorát, vole, totální hovna, vole, jak jsme byli, vole, si pro pivko. Totální hovna, vole, 20 minut jsme čekali, jak banda čuráků, vole. Nezvládnutá organizace. Hej, jako bohužel ne, vole, jako je to smutný, ale bohužel ne. Jako fotbal výborný, ale, vole, organizace je úplně fakt jako na hovno.